Ahoj, tady je Adam Vojnar, bohatydikyrealitam.cz. Podívejte se na web bohatydikyrealitam, běžte do kolonky náukova instruktážní videa a tam se naučíte, jakým způsobem spočítat návratnost investice se své investiční nemovitosti. A je tam taky tabulka Excel ke stažení, jsou tam další instruktážní videa ohledně toho, jak využít hypotéku, jak využít pákový efekt k tomu, abyste měli vyšší příjmy při investování do nemovitostí. Je to na webu bohatydikyrealitam.cz. Dneska se podíváme na několik otázek, konkrétně 6 otázek z publika, z YouTube, z Instagramu, z Facebook Live a jde o otázky, jak vidím nemovitosti v současné situaci, číslo 1. Číslo 2 bude, proč je o Ostravu u investorů menší zájem. 3. Co si myslíš o rekreační nemovitosti v Jeseníkách, nová chalupa, a která bude sloužit k účelům, k turistickému ubytování, ale taky pro vlastní účely majitele. Další otázka, kolik mohu vytáhnout z bytu o hodnotě 4 miliony, když je tam 2,5 milionu hypotéka. Předposlední je vlastní bydlení versus investice, co dříve. A poslední otázka, má smysl čekat s nákupem nebo koupit hned nemovitost vzhledem k vývoji hypoték a k vývoji tomu, za kolik se dá taková hypotéka pořídit. Podívejte se na to, na všechny otázky, které jsou sestříhané pěkně za sebou, a dejte mi prosím zpětnou vazbu, jestli tento formát tohoto videa se vám líbí, nebo naopak už bych to zařazovat dále neměl. Děkuju a tady je video a podcast. Jak vidíš nemovitosti v současné situaci? Instagram. Jak vidím nemovitosti? Vidím je tak, že i kdyby šli nahoru, i kdyby šli dolů, tak důležité je dívat se na to, ať ta nemovitost vydělává už dneska. A pak v podstatě mi to je jedno, jestli půjdou hodnotově nahoru nebo ne. To je jedna věc. Druhá věc je, že nepředpovídám. Snažím se tyhle věci nepředpovídat, maximálně tomu dát nějakou pravděpodobnost. Třeba, že z 50% pravděpodobnosti můžou jít nemovitosti nahoru a je velká šance, že taky můžou jít dolů, třeba dalších 50%. Jo, teď jsme v takové situaci neurčité, že možná do konce roku porostou, pak se ale uvidí, jak pandemie tady s tím lepším zamává a dluhy státu a propouštění a až to dlouhodobé hledisko nějak ukáže, co a jak. A pak klidně můžou jít dolů, může nastat nějaký propad, ale ten propad může být třeba takový, že se jenom zastaví růst. Jsou lokality třeba jako je Karviná, kde nemovitosti jsou pořád o něco níže, nebo plus minus stejně, jako byly v roce 2008. Takže tam šly ty nemovitosti určitě dolů v téhle lokalitě, takže ty horší lokality jdou určitě nemovitosti více dolů. Potom jsou lokality jako je Praha, Brno, Olomouc, kde ten růst se zastavil a šlo to jenom opravdu mírně dolů v některých místech. Jo, to mluvím o předešlé krizi. Tadle může samozřejmě nastat úplně jinak, může být daleko silnější, uvidíme, ale důležité je, aby ta nemovitost vydělávala ode dne jedna, jo, to je tou podstatou té věci. Proto já osobně bych teď nedělal fix and flip, a když, tak bych to musel udělat strašně rychle, jo, vyvázat z toho ty peníze, prodat to a dát do toho ruce pryč, nebo si to nechat a pronajmout, ale taky se může stát, že v průběhu toho, když to budu opravovat a hledat nájemníka, najednou se zase trh může zastavit, jako březen, duben, jo, teďka. Takže je to taková riskantní strategie. Ta ideální je koupit třeba nemovitost přímo s nájemníkem. A aby to vydělávalo už vlastně ode dne jedna, když nemovitost se převede na mě. A nebo ji koupit a najít toho nájemníka, ale udělat to prostě rychle. Jo, já si myslím, že tady čas v tomhle nehraje úplně pro toho investora, který potřebuje ten čas mít na svojí straně. Jo, co se týká té rychlosti, to všecko udělat, a pokud je to začátečník, tak ho to prostě fakt může v půlce toho procesu někde chytnout a může to být pruser. Pruser v tom smyslu, že ta nemovitost může být několik měsíců prázdná. Jo. Tam
to je asi všecko. Tím pádem nevydělává, tím pádem to nesplňuje účel, za jakým člověk tu nemovitost kupuje. Proč je o Ostravu jako celkově u investorů menší zájem? Dobrý dotaz. Já si myslím, že to je spíš spojené s tím, že je menší zájem o Ostravu a o ten region celkově od lidí, kteří tam nežijou. Jo, o Ostravu je menší zájem od lidí, kteří tam nežijou, tudíž v tu oblast nevěří. Lidi, kteří tam žijou, prostě chodí normálně do práce každý den, podnikají tam, mají tam svoje biznisy, některé prosperují více, některé méně, je to prostě oblast jako každá jiná v České republice, jo. Ale člověk má takový nešvar, takovou tendenci, když kouká z Brna nebo z Prahy nebo ještě dále, vidět maximálně pár desítek kilometrů za svoje město, pak už je všecko prostě strašně zamlžděné, jo. Nejde jenom o Ostravu tady u nás, proč na to investoři koukají skrz prsty. Jde taky o třeba sever Anglie, jo, versus Londýn. Jo, to je úplně ta samá situace. A jak jsem si všiml, tak ve státech, v různých státech to je podobně. Prostě máme tady hlavní město a nevidíme nic okolo. Máme tady další velké město a ti lidi z toho města zase nevidí nic okolo. Jo? Je to spíš lidská vlastnost, než že by nějaké lokality byly výrazně prostě horší investičně. Jo? Takže spíš to, takhle se na to dívám já. Ahoj Adame, co si myslíš o investici do rekreační nemovitosti někde v Jeseníkách, Beskydech? Měl by to být nová chalupa o dvou apartmánech pro 2-3 rodiny na pronájem a zároveň využití pro soukromé, tady se to nevlezlo, dobře, soukromé účely asi, jo, OK. Já si myslím, že ten turistický ruch dostal docela na prdel, ale pokud je to určené pro lidi tady z Čech, což asi je teda, tak proč ne? Jo, proč ne? Vypadá to, že když nastane nějaký mezinárodní problém s cestováním, uzavřou se hranice, letadla přestávají lítat, tak to může posílit ten domácí trh a pokud nejde o lokalitu, kde je pětihvězdičkové hotely, 10 000 za noc a více, tak prostě toho českého turistu si to najde, pokud to je nějaká běžná česká cena, tak proč ne? Naopak si myslím, že tohle může být velká příležitost soustředit se na ten domácí trh, nabídnout kvalitu, ukázat krásy České republiky za rozumné peníze s dobrým servisem, jo? S dobrým, dobrý je za tři, prostě s vynikajícím servisem. Co jezdím po Česku, tak ten servis strašně kolísa. Někde ho dostanu výborný, ale to je jako šafránu a pak to zkazí dalších kupa míst, které prostě jsou úplně mizerné na servis. Jo? Takže Češi prostě nemáme dobrý zákaznický servis, mizerný, neumíme mluvit s lidma. Jo? Vyčítáme zákazníkovi, že nám zavolal, když my to nechceme. Vyčítáme zákazníkovi, že si někdy něco nepřečetl, jo? To v zahraničí neuvidíš. Jo? Takže pokud tam dáš výborný zákaznický servis, je to za rozumnou cenu, je tam splněna nějaká kvalita, dostupnost a tak, tak proč ne, jo. Doufám, že jsem to pochopil správně, ten dotaz. A tady samozřejmě záleží, jak moc jseš, Jirko, vystavený svým portfoliem, jak máš sestavené do svoje portfolio, jestli to je jediná tvoje investice. Pak bych se asi zhluboka nadechl a možná šel do toho, možná ne, znovu to přehodnotil, protože jde přece jenom turistický ruch, ale pokud máš stabilní práci nebo podnikání, další zdroj příjmu, jo, nezničí tě to prostě finančně, kdyby náhodou ty nemovitosti byly, ta nemovitost byla nějakou dobu prázdná kvůli nějaké krizi, tak mně se to zdá jako dobrý nápad, jako super. Hlavně, když tam je třeba možnost kombinace toho, že tu chatu můžeš využít ty sám pro svoje známé, pro svoji rodinu, jo. A je to takhle myšlené od začátku, že to není čistě jenom jako biznis, který má za sebou velké dluhy, které musí splácet. Jinak mu to přetne krk, tak proč ne? Dobrý, super dotaz, díky.
Mám byt, kupovali jsme ho cca za 3 miliony. Dnes má hodnotu 4 miliony. Hypotéka byla na 2,5 milionu. Jak velkou dnes mohu žádat hypotéku, kdybych ručil tímto bytem? Díky. Spíš otázka na hypotéčního poradce. Nemám úplně přesná data, ale já se setkávám s číslama 60 až 70% hodnoty nemovitosti. Jo? 60 až 70%, takže jestli má hodnotu 4 miliony, tak si vypočíte 60 až 70% a odečti od toho tu půjčku, která tam je, ty 2,5. Jo? Takže nějak několik stovek tisíc tam asi možná bude, možná ne, možná seš jen tak, aby ses do toho vlezl. Nižší, jo? 2,5 milionu dluh na 4milionovém bytu, je tam ekvita pouze 1,5 milionu, přijde mi jako nízká, velmi nízká na to, abych tu nemovitost zase dále zadlužoval a vytahoval peníze. Přijde mi to brzo, nedočkává zbytečně, ale tak se na to dívám, já jsem tady v tomhle trošičku víc konzervativní, než abych jel na doraz zas do dalších 80% LTV, ale to ti stejně banka asi nedá, takže podle mě 60-70%. OK. YouTube. Dobrý den, Adame. Řešil byste nejdříve zajištění vlastního bydlení, dům se zahradou kvůli dětem? Nebo byste upřednostnil investiční byt a vlastní bydlení až o pár let později? Záleží, jak seš finančně silný, nebo jste, jak jste finančně silný. Protože já jsem si mohl dovolit koupit prvně investiční nemovitost, a pak druhou investiční a pak až vlastní bydlení a pak až vlastně stavba chalupy se zahradou pro rodinu, jo? Protože takhle to šlo všechno pořadě. Nebyl jsem v situaci, když jsem kupoval investiční nemovitost, že mám rodinu. Jo? Byli jsme s manželkou, jo, ale neměli jsme dítě, takže jsme to tak nepotřebovali, ale záleží na vaší povaze. Jestli jste člověk, který a samozřejmě manželky, jo, tam to je jasné, tam musíte být oba dva na to stejně naladění. Není dobrá nebo špatná odpověď, takhle bych to řekl asi ve zkratce, co se týká nějaké strategie, protože tam je důležité, aby vám to sedělo, aby vám to hrálo do karet. Jestli cítíte, že potřebujete mít zahradu a dítě, aby si tam hrálo a pak budete žít ten spokojený život, tak bych se na tohle díval jako na číslo jedna, co bych řešil. A až hold ta investice do nemovitosti prostě musí počkat, jo. Asi jste už minuli nějakou dobu, kdy jste mohli investovat do nemovitosti bez jakýchkoliv závazků, takže teďka už to hold prostě musí asi počkat, anebo udělat obě dvě věci najednou, navýšit příjmy, mít druhou práci, druhé podnikání, další zdroj příjmu a co nejdříve začít stavět, udělat si tu zahradu a potom hned kupovat investiční nemovitost. Jo? Takže tam je to opravdu na tom, jak jste finančně silní a co vám jako rodině nejvíce sedí. Jo? Hodně investorů začalo tak, že prvně si pořídil investiční nemovitost, teda včetně mě, a pak až ten zbytek, ale není to nezbytně správná cesta, jako není, tam záleží. Kdybych to dělal dneska, tak nemít chalupu, nemít investiční nemovitosti, tak si myslím, že určitě od mojí ženy by byly tlaky na to postavit prvně ten dům a já bych se asi moc tomu nebránil, jo, a pak bych až myslel na investici. Případně bych se snažil zajistit nějaký další zdroj příjmu skrz podnikání, další práci, cokoliv. Jo? OK, doufám, že jsem to odpověděl. Michal Vějacký. Ahoj Adame, myslíš, že má smysl čekat s nákupem nemovitosti nyní při poklesu hypoték a odhadem, že trend hypoték bude spíš klesající? Dík, ať se daří. Opět jsme u předpovídání, kam se trh pohne. Já nejsem zastáncem nějakých předpovědí, protože i ti nejlepší analytici se prostě jsou maximálně 50% správně dokážou něco předpovědět, takže
bych se úplně nesnažil předpovědět. Já bych si spíš řekl, jestli chci dneska koupit nemovitost a hypotéky půjdou dolů a odhad nemovitosti půjde dolů a nemovitosti budou plus minus za ty samé peníze, jak se zachovám? Případně, co když zítra začnou nemovitosti klesat a hypotéky třeba půjdou nahoru, jo? Podíval bych se možná do historie, jak moc to klesá, jak moc to může jít nahoru ty hypotéky a zachoval se a udělal nějaký druhý scénář, podle kterého se zachovám, když se to stane. Pokud jsem s oběma scénářema spokojený, ať se stane první, nebo druhý, nebo třetí, nebo čtvrtý, podle toho, kolik si jich nalajnuju a naprojektuju, pokud jsem se všema OK, žádný mě úplně nesrazí na kolena finančně, že půjdu do červených čísel, tak bych prostě tu nemovitost koupil bez jakéhokoliv předpovídání. Jenom to jsou pravděpodobnosti a možné scénáře. Pokud ovšem si nějakým způsobem nalajnu 3-4 scénáře a 2 nebo 3 z nich budou mizerné pro mě finančně, mě úplně zasáhnou, že prostě na to nemovitosti nebudu vydělávat, tak bych pozdržel tu investici a podíval se na to, až situace bude trošku lepší, pokud nejsem tak finančně silný, abych to ustál, tu ztrátu, jo? Třeba krátkodobou. Krátkodobou myslím třeba několik měsíců nemovitost prázdná, anebo několik let bude hodnota nemovitosti nižší, než za kolik jsem ji koupil. Jo? Takže spíš je to tady o tom, o té nějaké úvaze toho, co se může stát a jestli jsem s tím v pohodě, než kam se trhne, protože to fakt nevíme nikdo. Já vím, že ty to víš určitě tež, že to ti nikdo nemůže přesně zodpovědět a ani bych se o to nesnažil.